Dnes se vám pokusím přiblížit spisovatele, který byl pětkrát navržený na Nobelovu cenu za literaturu. Nominaci ale nikdy nezískal. Jeho nejslavnější dílo Lolita bylo vydáno až 2 roky po svém napsání, a to v Evropě, i přesto, že autor v té době žil v Americe. Vydalo ho francouzské nakladatelství, které vydávalo napůl i pornografii. Zprvu byla tedy Lolita odmítána. Záhy autorovi přinesla nejen celosvětovou slávu, ale také samozřejmě finanční zajištění. No a dnes je román považován za jeden z nejlepších 20. století. Tak jako Karel Čapek obohatil svět o slovo robot, tak Vladimír Vladimirovič Nabokov obohatil světový slovník o Lolitu, což je tedy označení pro sexuálně přitažlivou nezletilou dívku. Ústřední postavou tohoto díla je 37-letý muž Humbert Humbert, kterého sexuálně přitahují mladé dívky. V tomto konkrétním případě je to 12-letá Lolita. Pod záminkou toho, aby byl na blízku, tak se přestěhuje k ním domů jako nájemník. Záhy se ožení s její matkou Charlotou a tím tedy docílí toho, že ji může jako nevlastní otec objímat, pusinkovat a tak dále. Když Lolita odjede na tábor, tak se matka vkrade Humbertovi do jeho stolku, vypáčí mu šuflík a vyndá z něj jeho deník, protože je zvědavá, co si do něj píše, a on jí to nechtěl říct. Ale rozhodně se jí to nevyplatilo, protože lézt někomu do věcí, do telefonu, do deníku, do notebooku, to se prostě nedělá. A proč se jí to nevyplatilo? V rozčilení napsala nějaké dopisy, běžela je hodit do schránky, nerozhlídla se na silnici, srazilo jí auto a ona zemřela. A tím tedy docílila jediného, toho, že Humbert Humbert se stal jediným rodičem Lolity. Okamžitě si tedy pro ní odjíždí na tábor a odváží ji na jejich 2letý trip. Hned první večer jí chce dát prášky na spaní, aby se mohl přitulit. Prášky ale nezaberou tak, jak by očekával. Nicméně ke styku dojde druhý den, ale budete se hodně divit, budete překvapeni. Lolitu o panenství nepřipravil Humbert Humbert. Vlastně to bylo tak, že to Lolita ráno vstala a chtěla Humbertovi ukázat, co se na táboře naučila. Tak pak samozřejmě dochází k dalším a k dalším událostem a celé dílo vrcholí tím, že Humbert Humbert zastřelí svého soka, i přesto, že už s ním Lolita nežije a je těhotná s někým úplně jiným. Co je velice důležité v této knížce, je láska, i když to bude znít zvláštně. Ale objevuje se tam v mnoha rovinách, v mnoha podobách. Ať už je to láska absolutní, podmíněná, nenaplněná, odmítaná, povolená, ale i tedy ta msta z lásky, ta vražda. To je naprosto typické pro Nabokova, takové ty vrstevnatosti. Tím se vyznačuje celá jeho tvorba. Co je ještě dál zajímavé, je, že místo, aby jsem cítila k hlavní postavě, k Humbertovi odpor, tak jsem k němu chovala spíš velké sympatie. A čím toho ten autor docílil? Nevím přesně, ale myslím si, že tím u mě docílil toho, jakému vložil obrovské sebevědomí. Ona se neustále v knize chválí, jak je pohledný, jak mu ženy leží u nohou. A dále také svými promluvami ke čtenářovi. Ano, například, milí čtenáři, už mě dobře znáš. Nebo, čtenáři, popadni se za srdce. A nebo, teď nevím, jestli budu citovat úplně přesně, ale ve chvíli, kdy vlastně bylo odhaleno, že o panenství Lolita už přišla s někým jiným, tak Humbert Humbert píše, nebo autor píše, tak,
milé čtenářky, mé soudkyně, teď mluvte. On vlastně chce, aby jsme ho zprostili té viny, protože ona už přece o to panenství přišla. Ano. Přečtu mám nějaký úryvek. První. Rozhodl jsem se s ohledem na vlastní bezpečnost, že se ožením. Humbert Humbert náhle místo bledé malé holky z ulice objímal hřmotnou, kyprou, podsaditou, prsatou a zabedněnou babu. Ano, a to je přesně ono. On vlastně bojoval s tím svým vnitřním pocitem, s tou touhou po té mladé dívce. Ale ty touhy zvítězily tedy nad tím rozumem. Další úryvek. Dovolte, abych ještě jednou tiše zdůraznil. Byl jsem a stále jsem výjimečně pohledný muž. Jsem vysoký, mám jemné tmavé vlasy, rozvážné pohyby a zádumčivé, leč o to svůdnější způsoby. Výjimečná mužnost často odráží na vnějších rysech člověka, co si zasmušilého a zaniceného, vztahujícího se k tomu, co musí skrývat. Popravdě řečeno, jsem si takřka zvykl nevěnovat ženám přílišnou pozornost, aby se mi sami nevrhali do chladného klína. Naprosto dokonalé. A ještě krátké úryvky. Tady je krásně vidět právě ta absolutní láska, ta čistá láska ku té opovržení hodné vůči té své manželce. Dům se otřásá Charlottiným chrápáním, zatímco Lolita ve spánku sotva dýchá. Bezvládná, jakoby vypadla z obrázku. Na další stránce autor píše: byl jsem bezmocný jako Adam, zmámený přeludem. No, přeberte si úryvky sami. Kniha je fantastická, četla jsem ji 3x a jsem si jistá, že to není naposledy, co jsem ji četla. Tak jo, a my jdeme ještě na autora. Vladimír Vladimirovič Nabokov byl ruský a později americký spisovatel. V postupu od jedné národní literatury k druhé, od té ruské k té americké. Připomíná tak jeho dráha postup našeho Milana Kundery. Nabokov byl překladatel, prozaik, básník, ale i dramatik. Jeho literární vytříbený styl byl založený na slovních hříčkách, intelektuálních narážkách. Jeho dílo je záhadné a velmi složité a mnohovrstevnaté. Plné záměrných mystifikací, pohrává si se čtenářem a dá se číst i několikrát. Pokaždé v něm najdete něco nového. Nabokov se narodil v zámožné šlechtické rodině. Jeho otec byl právník a člen prozatímní vlády v Rusku. Vladimír studoval v Petrohradě, kde se dobře naučil francouzsky a anglicky. Sám říkával, že anglicky číst uměl dřív než rusky. V roce 1919 byla rodina díky říjnové revoluci nucena opustit navždy Rusko. Vladimír studoval na univerzitě v Cambridge, psal ruské básně a překládal do ruštiny. Po studiích žil v Berlíně, kde se živil výukou angličtiny a jako tenisový trenér. Vydával povídky a dokončil první román Mášenka. V té době psal v ruštině a v ní vydal do odjezdu do Ameriky ještě 8 románů. Žádný z nich nevyšel v tehdejším Sovětském svazu. Ten vyhnal velkou část umělců ze země a řada z nich se rozptýlila po celé Evropě. Nabokov je jakýmsi nejvýraznějším kronikářem onoho ruského porevolučního exilu. Za skvosty ruské literatury jsou dnes považovány například jeho Dar, Hrdinský čin, Zoufalství, Pozvání na popravu a Lužinová obrana. V roce 1937 se Nabokov se ženou přestěhovali do Francie a o 3 roky později, tedy před německou okupací, odjeli posledním osobním parníkem do Ameriky.
Nabokov si vydělával jako učitel ruské a světové literatury na univerzitách. Svůj první román napsaný v angličtině Skutečný život Sebastiana Nejta napsal ještě před odjezdem z Evropy, následně psal tedy už pouze anglicky. Jeho práce ale neměly komerční úspěch a ten tedy přišel až s Lolitou. Od roku 1960 žil až do své smrti Nabokov ve Švýcarsku, kde psal také své poslední romány, například Bledý oheň, Ada neboli Vznět, Průhledné věci. Tak. Chce se mi věřit, že v některém z děl ruského romanopisce Nabokova najdete něco, co se bude líbit i vám. Něco, co vás zaujme, co vás nějak obohatí. Takže vzhůru do toho.